Tak dneska máme svátek svaté Kateřiny Sienské a první čtení je z listu svatého apoštola Jana. Je to takový středně dlouhý úryvek, tak já ho přečtu. A pak uvidíme, bratře Hyacinte, o čem budeš kázat na tento novozákonní úryvek. Milovaní, to je poselství, které jsme slyšeli od Ježíše Krista a vám zvěstujeme. Bůh je světlo a tma v něm vůbec není. Když tvrdíme, že máme s ním společenství, ale přitom žijeme ve tmě, lžeme. Naše jednání není ve shodě s pravdou. Když však žijeme ve světle, jako on je ve světle, máme společenství mezi sebou a krev jeho syna Ježíše Krista nás očišťuje od každého hříchu. Řekneme-li, že hřích nemáme, klameme sami sebe a není v nás pravda. Když však uznáme, že se dopouštíme hříchu, on nám hříchy odpustí a očistí nás od všeho špatného, protože věrně plní, co slíbil a protože je spravedlivý. Řekneme-li však, že jsme nezhřešili, děláme z něho lháře a jeho slovo v nás není. Moje milé děti, toto vám píšu, abyste nehřešili. Zhřeší-li však někdo, máme přímluvce u Otce, Ježíše Krista spravedlivého. On je smírnou obětí za naše hříchy, a nejen za naše, ale i za hříchy celého světa. Pročteme teďka najednou ne skutky apoštolů, ale první list apoštola Jana, právě třeba tento úryvek. Jo. Tak je pravda, že ten list apoštola Jana se čte na pokračování v době vánoční, ale myslím si, že dneska je vybrán právě proto, pro tu centrální pasáž, pro ten sedmý verš. Jestliže však chodíme ve světle, jako on, tedy Bůh, je ve světle, máme společenství mezi sebou a krev Ježíše, jeho syna, nás očišťuje od každého hříchu. Že Kateřina, která žila ve 14. století a zažila rozdělení církve, zažila tu vyhnanství papeže v Avignonu, tak hluboce prožívala tu solidaritu s církví, s celou církví a zároveň má až takový jako naturalistický vnímání té Kristovy krve, toho probodeného boku, církve jako toho zmučeného Kristova těla. A ona mluví o tom společenství mezi námi navzájem. Svatý Jan mluví o tom společenství, které máme mezi sebou. A to, že jsme očišťováni od hříchu Kristovou krví. To myslím si, že je centrálním místem toho úryvku, taky centrálním místem, kterého bych se jako kazatel zachytil, že jsme omítí Kristovou krví a společně vytváříme společenství mezi sebou vlastně díky té krvi, která nás omyla, které jsme spojení. On je hlava a my jsme to tělo a to stejně jako on trpěl na sobě nesl naše hříchy, tak církev, která není dokonalou ani v době Kateřiny, ani v naší době, která má spoustu bolestí, tak tím, že se připojí ke Kristu, tak ty bolesti se stávají součástí toho Ježíšova příběhu smrti a zmrtvých vstání. A je tam ten velký důraz taky na to, že jsme ve světle a že v nás nesmí být žádný hřích. A Kateřina řeší ten problém, nebo Jan mluví o tom, že nám to píše, aby v nás nebyl žádný hřích, žádný stín, tma. A kdyby se něco takového objevilo, takže nemáme zoufat, ale máme věřit v to, že jsme vykoupeni Kristovou krví, Kristovou obětí. A je to vlastně plný naděje. To čtení dnešní. Je vlastně Kateřina, ty její spisy, aspoň co jsem z toho mohl zahlédnout, jsou plné naděje. Ve spojení s Kristem i ta zdánlivá prohra, i nesmyslnost těch věcí, dostávají smysl v tom tajemství zmrtvých stání, smrti a zmrtvých stání. Já můžu k tomu možná něco dodat. Já bych řekl, že jsou plné naděje, jsou plné života církve a to i přesto, nebo možná právě proto,
že jsou plné krve. V tom smyslu, jak to píše Kateřina, protože možná tak na závěr řeknu, že vlastně spousta těch kateřiněných listů začíná nebo končí tou zmínkou o krvi. Já, Kateřina, píšu vám, papeži, biskupovi, v Kristově krvi. Mm-hmm. A to ne proto, že by měla až tak nějak zalíbení v tom naturalismu nebo přímo v samotném Ježíšově utrpení, ale právě proto, že, jak si říkal, ona vnímala velmi silně a žila to, že jsme vykoupeni tou Kristovou krví a že vlastně bez ní, bez jejího prolití by jakékoliv naše snažení nemělo smysl. Ale právě díky tomu, že krev Kristova byla jednou prolita a účinek tohoto prolití krve pořád působí a pořád očišťuje vlastně všechny lidi a církev, tak to má smysl, má naději a má to i tu účinnost, za kterou Kateřina bojovala celým svým životem.